Tento strom, známý pod jmény americká, tisícletá nebo Žižkova lípa, je památným stromem, jehož kořeny sahají hluboko do české historie a kultury. Podle staré pověsti zasadili lípu u své chaloupky dva mladí lidé. Hedvika, která náhodou objevila na Kozákově drahé kameny, a její milý Kilián. Lípu věnovali potomkům na paměť své lásky a vítězství nad loupežníkem. Při jejím sázení prý Kilián prohlásil, ať nekácí, kdo nesázel. Lípa rostla a mohutněla a stala se svědkem mnoha generací a příběhů. Tradiční příběh říká, že když chtěli tatobičtí rozšířit silnici, narazili na překážku v podobě této mohutné lípy. Dřevorubci, kteří se jí chystali pokácet, údajně zaslechli z koruny stromu hlas. Nekácejte, nesázeli jste. Překvapení dřevorubci nechali lípu stát a podle některých tvrzení jsou v ní zakleté duše Hedviky a Kiliána, kteří založili slávu kamenonosné hory Kozákov. V roce 2006 jako poctu k tomuto legendárnímu stromu a jeho historickému významu zasadili členové občanského sdružení Dědina dvě odnože tatobické lípy. Tyto nové stromy byly pojmenovány Kilián a Hedvika na počest původního mileneckého páru. Je zřejmé, že okolí tohoto stromu je dlouhodobě a pozorně udržované. Pozornost je věnovaná i takovým detailům, jako je odpovídající podrost bezprostředním okolí báze kmene. Původní kmen je dutý a nese známky stromové chirurgie a čištění, které proběhlo pravděpodobně v 90. letech minulého století. Kmen je opásaný dvěma obručemi, které jsou dosud intaktní. Spodní z nich významně zasahuje do obvodu kmene, což lokální leškrcuje pletiva. Jednotlivé funkční jednotky stromu byly v pozdějších letech spojené statickou a dynamickou vazbou a obvod koruny lípy prochází pravidelnou redukcí, aby se snížilo riziko biomechanického přetížení. Je to nádherný strom, který určitě nepřehlédněte, pokud někdy navštívíte Český ráj.